slunce dneska praží. Pane Ježek, popojedem. Anoda, katoda, uzemění, spotřebič. Pane Zajíc, koukněte. Támhle vidím něco, co sem asi nepatří. Taková zánovní ženská, oni to vyhoděj. Pane Zajíc, tak jsme tu! Pane Ježek, máte volno! Lidi, neblázněte! Přijďte odpad! Pane Zajíc! Podívejte, co jsem přivez! Kam s tím? Další! Lidi, neblázněte, tohle nám sem přece nemůžete dávat. Přijďte se podívat v sobotu 22. září na nábřeží Kolince. Od 10 do 18 hodin tam bude bohatý program pro děti, pro tatínky pivo a opékání buštů. A naučíte se třídit odpad.